V ulicích Roudnice nad Labem se za poslední dva roky objevilo už několik variant výrobků tradičního výrobce a zaměstnavatele mnohých místních občanů společnosti Meva. Proč to tak je, nebo proč je to až nyní? Na to jsem se zeptal místostarosty města Roudnice nad Labem, pana Řeznička. Dobrý den. Můžete mi říci, nebo našim občanům říci, jako, co vás vedlo k tomu, že jste se začali zabývat instalací těchto výrobků v ulicích města až nyní? Ještě jednou dobrý den. My, když jsme nastoupili na radnici, tak jsme si uvědomili, že vlastně existují roudnické firmy, které vyrábějí de facto tyto výrobky pro celou republiku, ale v našem městě nejsou až tak prezentovány. To znamená, že jsme si sedli se zástupci roudnické firmy Meva a vlastně jsme se dohodli na tom, že ty jejich výrobky my budeme chtít začít prezentovat také v našem městě. Aby tedy po příjezdu některých jejich potenciálních zájemců mohli opravdu vjet jenom do města a ukázat jejich výrobky přímo u nás. Jak to bylo složité? Ono to není úplně asi jednoduché všechny tyto vlastně produkty umístit ve městě. No, rozhodně jednoduché to není. My jsme začali vlastně s přípravou a realizací především podzemních kontejnerů na sběrný odpad. A protože vlastně tyto kontejnery jsou v zástavbě Roudnice, tak není jednoduché najít místo, kam by tyto kontejnery byly umístěny. Roudnice je z velké části zasíťovaná a přestože se některé místo jeví jako ideální pro to umístit právě sem ty kontejnery, tak to nelze, protože ty sítě jsou opravdu velice husté a ta místa se hledají opravdu těžko. Možná, že i to má za následek to, že ten rozvoj nebo to umisťování trvá relativně dlouhou dobu. Samozřejmě, protože víte dobře, že vyjádření jednotlivých orgánů není až tak krátké, všichni na to mají relativně dost času a proto ta realizace vlastně je nejméně půl roku od první myšlenky až potom záměr a přesné umístění těch kontejnerů. Takže to je vlastně otázka umisťování kontejnerů v Roudnici. My jsme se tu dnes sešli proto, abychom vlastně připomněli našim divákům, ty pozornější určitě si všimli, že se tu objevují i neúplně standardní výrobky, jako právě třeba teď u nemocnice, u zastávky nemocnice nebo u obchodního domu Říp. Ano, je to vlastně další pilotní program MEVY, jsou to podzemní odpadkové koše, vlastně fungují na stejném principu jako ty kontejnery, je to samozřejmě trochu menší a chtěli bychom realizovat tento systém odpadkových košů vlastně po celém městě, aby se odpadkové koše sjednotily. Dobře víte, že v současné době tu existuje x typů odpadkových košů a my bychom rádi zjistili, jak občané budou reagovat právě na tyto podzemní odpadkové koše, kdy vlastně ze země je vidět jenom, bych řekl, roura, a vhozový otvor a zbytek opravdu je podzemí, to znamená, že hlavně v letních měsících ohledně zápachu z těch normálních odpadkových košů by toto všechno vymizelo. Jakým způsobem se vlastně provádí vyvážení tohoto typu košů? Samozřejmě, že MEVA spolupracuje s roudnickými městskými službami a ty vlastně jsou připraveny k tomu, aby tyto odpadkové koše vybírali. To znamená, že mají de facto takový lux, kdy otvorem prostě spustí hadici do té nádoby, která je pod zemí a vysajou ty odpadky do svého zařízení. Takže je nutné strojní vybavení, ale to samozřejmě městské technické služby mají. Ano, je na to potřeba stroj a ten městské služby vlastní. Co chystáte dál? V dalším období bychom rádi sjednotili také třeba lavičky, popřípadě nějaké stoly k těm lavičkám, které také vyrábí MEVA.
První takové vlaštovky se vlastně objevily u Labe, kam jsme umístili k té jako pláži čtyři lavičky se stoly a další takové zařízení máme u Rákosníčka, u dětského hřiště na sídlišti. A rádi bychom také vytipovali místa některých parčíků v Roudnici, kam by právě Meva mohla tyto své výrobky umístit. Jestli se nepletu, Meva vám vychází vstříc i v tom, že vám vlastně dělá, jestli se nepletu, koše na míru? Ano, máte pravdu, jelikož Meva spolupracuje s roudnickými městskými službami, které potřebovaly některé nestandardní výrobky, tak Meva byla ochotná jim je vyrobit. Samozřejmě, že když se firma prezentuje, tak i ta výrobní cena a náklady na ty koše jsou příznivé jak pro město, tak pro městské služby, které teda nakupují od nich. Jaká je zpětná vazba, jaký je ohlas z populace v Roudnici? Máte nějakou zpětnou vazbu? Je nějaká reakce veřejnosti? Já si myslím, že veřejnost je spokojená, protože ohlas jak na lavičky u Labe, tak na podzemní kontejnery, které jsou opravdu hojně využívány, je kladná, takže myslím, že občané jsou se všemi těmito novinkami spokojeni. Máte nějaké podněty ze řad občanů, jak funguje vlastně ta zpětná vazba mezi zastupiteli a občanem města? Tak ta zpětná vazba není až zas taková. Dobře víte, že všem se nezavděčíte, to znamená, že na město se dostávají spíše ty negativní poznámky a prostě těch kladných ohodnocení. To se bere jako samozřejmost. To se bere jako samozřejmost, přesně tak. Nicméně můžeme tedy vyzvat ty, kteří jsou spokojeni, aby nám to dali vědět, eventuálně, co by si představovali jinak. Samozřejmě byli bychom velmi rádi, kdyby prostě občané nám dávali vědět, ať už přímo mě nebo odboru životního prostředí, co by si představovali, a pokud opravdu někdo je maximálně spokojený, tak rádi si takové e-maily přečteme. Jak se říká, nikdo nemá patent na rozum a kdo je moudrý, tak se podělí. Přesně tak, máte pravdu. Děkuji za vaše dnešní vyjádření a zase s jiným problémem jindy. Naschledanou. Já vám taky děkuju a naschledanou.